Víte, jsme vám chtěli moc poděkovat. Vlastně jste nám zachránil manželství. Dřív jsme se furt hádali. No, jak se rozbila ta myčka, viď? A lednice. Ale to je pryč. Díky vám. Tak já jdu na tu pračku. Staráme se, aby vám doma vše klapalo. Přejděte k Inoji s plynem či elektřinou a získejte nové asistenční služby na tři roky zdarma. A platí Inoji. Dobré odpoledne, milí diváci, já vás vítám zpátky u našeho přednáškového cyklu Ujíždíme na duši po kratší pauze. A připomínám, že můžete psát dotazy do komentářů, ale já to ještě trošku zpřesním. A vedle mě sedí pan doktor Maluš z Filozofické fakulty v Olomouci, je to tak? Ostravské univerzity. Aha, pardon, omlouvám se, děkuju. A budeme povídat na téma terapie tmou. A jak jste si všimli? Původně jsme měli mít dva bloky, tak uh, jsme to trošku rozšířili na tři bloky, mezi kterými si uděláme takové kratší přestávky. Dotazy, jak jsem říkala, můžete psát do komentáře tohohle videa a i ještě případně do soukromých zpráv. Uh, můžete je psát po celou dobu a my je zprostředkujeme buď, pokud budou vyloženě urgentní v rámci toho povídání na konci toho jednoho bloku vždycky, anebo případně uh, v té závěrečné besední části. Tak jo, tak já předávám slovo. Děkuji moc. Děkuji, děkuji mm -hmm. za pozvání. Děkuji divákům, posluchačům za zájem o téma terapie tmou. A poprosím o prezentaci. Jo, už ji tam máme. Um, jak, jak bylo řečeno, a ta dnešní část bude rozdělena do zhruba tří částí, kdy v té první uh, řekněme, že bude více odborná a historická, v té druhé části se dostaneme více uh, už k tomu, co je ta terapie tmou, která uh, je nejznámější právě v České republice? A potom v té třetí části bych dal úplně největší prostor na dotazy. Tak, takže zhruba v těchto třetinách budeme mluvit. Ještě jednou tedy uh, pocházím uh, nebo pracuji na Ostravské univerzitě, původem z Univerzity Palackého, kde jsem tohle téma začal s kolegou doktorem Kupkou uh, zkoumat, a teď tedy uh, už z Ostravy. Ten obsah, který teď vidíte, ať si to zhruba můžete představit, jak to bude děleno, tak v té historické přehledové části si řekneme něco o percepční izolaci a senzorické deprivaci. Nechci vás úplně zatížit nějakými letopočty a jmény, ale alespoň ale pro představu, pokud by se právě dívali nějací odborníci, studenti psychologie, kteří mají hlubší zájem o to téma. Pak se dostaneme k tématu omezené zevní stimulace, což je novější série výzkumů na tohle téma a která už více odpovídá tomu, co my známe jako terapie tmou. A to, co my známe jako terapie tmou, to máte právě zmíněno v tom obsahu pod tím názvem Chamber Rest, ta anglická zkratka. A ještě k tomu existuje takzvaný floating nebo flotation rest. K tomu vám taky něco málo řeknu, protože někdo to zná, ale celkově to není až tak známé a přitom se jedná taky o velmi zajímavou techniku. Podobnou, ne stejnou, ale podobnou. Patří ze stejné, řekněme, výzkumné rodiny. No a potom už se dostaneme právě k té terapii tmou jako takové. A na závěr v značnou část času bych chtěl věnovat právě otázkám, ať to naše nebo mé povídání může být i více interaktivní s vámi. Tak teď by možná pro tu uh, stačilo s prezentací. Um, ještě než se dostaneme k té percepční izolaci a senzorické deprivaci, tak vlastně uh, úplně, úplně stručně, co to je ta terapie tmou, uh, je to něco, co je u nás čím dál tím víc známé. Já se, já se vrátím potom o nějakých 70 let do historie, do 50. let, 20. století, když tohle téma začalo být zkoumáno. E, nicméně e, v té neakademické, nevýzkumné linii e, se jedná o něco, co tady s námi bylo opravdu od nepaměti. Jedná se o techniku, která je velmi rozmanitá, velmi různorodá. Dřív se určitě nenazývala terapie tmou, a, ale přesto vlastně její kořeny a různé podoby můžeme najít všude možně po světě. Jenom s tím rozdílem že dříve se jednalo vlastně o určitou jenom hrstku lidí, o určité vyvolené lidi, o nějakou specifickou kastu nebo třídu. Jednalo se o kněží, o mnichy, o šamany, léčitele, nějaké možná i panovníky, pokud měli nějaké výraznější, nějaké výraznější spirituální zázemí a ambice, Uh, mohlo se ale také jednat do nějaké básníky nebo vizionáře, lidi, kteří hledají nějakou vizi nebo nějakou inspiraci. A ať už se jednalo o pobyty třeba v uh, pyramidách nebo v jeskyních, na poušti, uh, v nějakých chatrčích postavených pro tento účel nebo o vykopané jámy v zemi, kde třeba meditovali, dřepěli, uh, postili se nějakou dobu právě proto, aby došlo třeba možná i k vyléčení u těch lidí, ale také, aby třeba hledali nějaké řešení problémů zdravotních nebo jiných problémů pro třeba svůj národ nebo kmen. Tak to právě bylo pro určitou specifickou hrstku lidí a ne pro, běžné, pro běžnou populaci. Asi bychom si stěží mohli představit nějakého nevolníka nebo zemědělce, který si řekne, tak já mám potřebu se jít někam zavřít na, do ústraní a do tmy, třeba na nějaký týden a tam rozdíme do svém životě. To se tehdy určitě nedělo. A to je ten velký rozdíl od dnešní doby. Samozřejmě stále existují už nějakým způsobem s tím časem a kulturou zprocesované a upravené formy tady těchto pobytů, které přetrvávají dosud u různých mistských řádů uh, i v rámci křesťanství, ať už to jsou nějaké pobyty na samoce v izolaci, uh, kdy se mniši uh, modlí taky třeba postí, třeba s nikým nekomunikují, pobývají o samotě, komunikují uh, s Bohem. Uh, to, tohle všechno máme do dnešní doby a pořád se to drží té to poměrně spirituální tradice, ale už asi nemůžeme očekávat, že by třeba takový lékař, který má někoho operovat, šel na několik dní do tmy, aby, se, aby hledal vizi, jakým způsobem toho člověka má operovat, tak jak to třeba dělal ten léčitel před stovkami a stovkami let. Takže to se už nesproměnilo. Co, co je ale naopak úplně jiné, je to, že se jedná o techniku, která je v podstatě dostupná víceméně komukoliv. V podstatě komukoliv, kdo si může dovolit několik dní, optimálně tedy týden času věnovat takovému to pobytu, kdo v tom vidí smysl a může si to dovolit zaplatit, protože se taky nejedná úplně o cenově levnou záležitost, ale k tomu se dostaneme později. Spíš jsem teďka tímhle krátkým exkurzem chtěl poukázat na to, že vlastně terapii tmou jako takovou v některých svých původních takových historických podobách najdeme. Na všech kontinentech, už stovky, stovky i vlastně menší jednotky tisíců let nazpět, které tady existovaly. No a teď skáčeme do 50. let 20. století, kdy se vědci, psychologové, fyziologové začali uh, zabývat tím, co se děje s lidmi, když jsou ve specifických podmínkách, když jsou v podmínkách, kde je to množství podnětů, tak jak ho známe normálně. Já třeba tady ve studiu, tady fouká nějaký větrák, svítí tady světlo, je tady kolem mě několik lidí, dívám se do kamery, svítí červené světýlko, mám před sebou prezentaci a tak dále. Tak když vlastně tohle prostředí změníme na to, že začne být pro člověka monotónní, to znamená, že ta úroveň stimulace je konstantní a není vůbec nějak zajímavá. Nejsou tam žádné barvy, tvary, ale, ale jednoduše toho člověka umístníte buď do úplné tmy, nebo do světla, ale třeba s nějakými brýlemi. A tady bych zase poprosil o přepnutí prezentace. Tak, tady vidíte kresbu a já tu kresbu ještě změním, možná rovnou na tu fotku. A když se podíváte na člověka, který má třeba před očima takové nějaké brýle, takový nějaký difuzor, přes který vlastně on vidí, že se svítí v místnosti, ale není schopný vidět vůbec nic jiného. Nic si nepřečte, na nic se nepodívá. A, ale to světlo tam neustále bude, v nějaké, v nějaké stejné rovině. A stejně tak to může být se zvukem. Může být v úplném tichu, anebo může být vysílaný nějaký neustálý šum o nějaké hlasitosti, nějakých decibelů. A můžete zkoumat, jak tahle zase monotónní, neměná. Uh, úroveň stimulace na člověka působí. Vidíte bandáže přes klouby. Jo? Tenhle obrázek nejedná se o mučení, to je opravdu uh, výzkumný obrázek, který tedy možná řekněme, že mučení pře uh, uh, připomíná, ale tihle lidi za to dostávali zaplaceno, za tyhle pobyty, uh, ve kterých vydrželi většinou několik hodin. Ti odvážní i několik více hodin uh, v těchto podmínkách. A zase, aby neměli haptické, aby neměli hmatové podněty. Uh, takže tohle začalo věce zajímat. V těch 50. letech uh, měnila se úroveň stimulace, monotónní, buď vůbec žádná, ale nebo třeba i excesivní, i silná stimulace. A jak vlastně na to reaguje lidský organismus, jak na to reaguje náš mozek, uh, naše myšlenky, co se, co se děje s náladou, uh, jestli ti lidi v tom prostoru vůbec jsou schopni vydržet a jestli potom co ten prostor opustí, tak jestli uh, nejsou nějakým způsobem z toho třeba rozrušení, narušení. No, Tady, když se podíváte na tyhle pokusy, to je zrovna právě fotka z období ještě té percepční izolace, což předchází ten sen, té senzorické deprivaci, tak ty, ty prožitky lidí byly opravdu dramatické. Jo, ještě pořád, ten, pořád tam ten slide vidíte. Představte si, třeba, jestli chcete, že ležíte tady v těchto podmínkách, ať už je tady světlo nebo už je tma, kdy se v podstatě ani nemůžete poškrábat, ideálně byste se neměli hýbat a vlastně jenom s minimalizovaným informačním vstupem přes oči, uši, nos, jo, pachově neutrální prostředí. Nemáte hmatové věmy. Chuťově taky nic moc, protože po tu dobu nic nepijete, nejíte. Tak vlastně v tomhle prostředí, kdy přijímáte naprosté minimum informací a ještě tam nedochází k té proměnlivosti, a my tu proměnlivost máme rádi, že? Jsme rádi, když se díváme na film, kde se třeba mění nějaké scény. Raději se podíváme na dvouhodinový film, než na dvouhodinový statický obrázek, to asi platí pro většinu z nás. A tak, tak vlastně při pobytech v tomto prostředí, které trvaly řády hodin, tak docházelo opravdu k tomu, že u lidí nastávaly vizuální halucinace, sluchové halucinace. Ten mozek se úplně nedokázal dobře vypořádat s tím neměným prostředím, na což není zvyklý a potřeboval si to nějak sám dotvářet a dávat ty vzory, nějaké struktury tomu vnímání. Docházelo k narušením nálady, k narušení vnímání kognitivních schopností, k dezorientaci, ke zvýšené sugestibilitě například a k nárůstu stresu, úzkosti. A většina jedinců právě tady v těchto podmínkách, které vidíte, které vidíte, jak to můžu ukázat, abyste viděli, tady, tady na levo ode mě, pro vás na pravo ode mě, a tak ukončovali ty pobyty předčasně, že nevydrželi třeba ani 4 nebo 6 hodin. A to se potom časem trochu změnilo. Teď můžeme zase vypnout prezentaci. Kdy uh, tady tahle výzkumná doba skončila v 60. 70. letech 20. století po, po vlastně takové té jakoby nejnáročnější výzkumné době, kdy opravdu to bylo pro ty participanty, výzkumné subjekty je náročné, tak jsme se posunuli k výzkumu tzv. senzorické deprivace. To už možná bude nějaký pojem, který je i známější pro vás, nebo si pod ním něco lépe představíte. Jo, tam jsme měli v tom slově percepční, teď máme senzorický. Uh, je to vlastně tak trochu podobné. Samozřejmě mohl bych psychologicky rozlišovat mezi tím, že pokud máme nějaký senzorický vstup, máme nějaký věm hmatový, chuťový, tak jde ještě o to, jak mozek k tomu přistupuje, jak tento věm interpretuje, jak si ho dotváří, co nás tomu dál napadá a tak dále. Tak tady jenom trochu posunu k tomu senzorickému a k té deprivaci, kdy je vlastně kladen důraz na to, že už není tolik ani nějaké třeba přehnané stimulace, ani to není tak ta monotónní, ale hlavně se jedná o důraz na tmu a ticho. A to už se blížíme k tomu, co známe jako terapii tmou. Ale tady ještě ne s terapeutickými účely, ale spíš se ukázalo, že je asi nejzajímavější zkoumat právě to, co se s lidma děje, pokud jsou v naprosté tmě, pokud jsou v tichu, ideálně naprostém, a zároveň taky v nějaké sociální izolaci. Znamená, jsou sami se sebou, bez vlivu dalších lidí. Když se tohle začalo zkoumat, tak tady opět poprosím pro ilustrativní obrázek. Ta fotka není úplně pěkná, je černobílá, ale dá se na ní rozpoznat, že najednou, my tam teda teď nemáme toho participanta vyfoceného, ale dá se povšimnout, že kromě toho, že mohl ležet na posteli, která tam je, tak už měli určitý prostor k pohybu. Mohl se trošku projít po té místnosti, samozřejmě ve tmě, z opatrností, ale nemuseli jenom nutně ležet. Taky tam vidíte suchý záchod, Uh, vidíte tam taky uh, uh, ledničku, kde už vlastně byly k dispozici i potraviny a pití, protože ty pobyty už mohly trvat v jednotkách dnů. A nejenom v jednotkách hodin. A taky tam vidíte potom lampičku se stolem, kdy třeba psychologi hned zajímalo, co se s těmi kognitivními procesy děje, tak hned po ukončení pobytu došlo třeba k vyplňování nějakých IQ testů a kognitivních různých úkolů a dotazníků. Takže to prostředí už je trošku vlastně v tomhle přívětivější pro toho jedince, trochu větší komfort, umožnění dalších pobytů, už žádné bandáže na rukou. A já teď budu povídat chvíli dál, k tam můžeme ten slide nechat. Myslím, že to vůbec nevadí. A najednou to pro ty jedince bylo jednodušší. A teď se začalo ukázat, jakmile to bylo jednodušší, že klesla míra předčasných odchodů z těch experimentů, z těch výzkumů. A kromě toho už vlastně z těch výzkumů bylo tolik, že už vznikaly první pro prověřené efekty o ovlivňování, o tom, jak tohle prostředí ovlivňuje myšlení, vnímání, paměť, Motivaci nebo náladu lidí. A začaly právě vznikat. První hypotézy o možných terapeutických efektech. Najednou, jakmile to prostředí bylo přívětivější pro lidi a ti lidi to opravdu už nevnímali jako trýzeň tam zůstat a byli schopni zůstat i řádově několik jednotek málo dnů, nebavíme se ještě o týdnu. Někteří výzkumníci, hlavní třeba tam sami v tom prostředí, vydrželi týden nebo dva týdny. Ti skalní výzkumníci, ale u běžné populace se bavíme třeba o jedno denních pobytech, tak už tehdy začaly vznikat první hypotézy o tom, že by. To, tyhle procedury mohly mít nějaké terapeutické účinky. V těch 60. a 70. letech, v době senzorické deprivace, bylo, řekněme, nějakých asi přes 20 laboratoří, hlavně ve Spojených státech, v Kanadě. A já o té senzorické deprivace už se posunu dál, protože pořád jsme u historie a nechci vás tím unudit. Jenom tam chci doplnit určitý milník, který byl, a kdy vlastně tyhle výzkumy senzorické deprivace skončily. A to bylo. Tím, že se jednalo o období studené války. A v téhle době studené války prosakovaly různé informace, že právě výzkumy některých výzkumníků z téhle doby vlastně slouží těm různým vojenským, spravodajským a tajným organizacím, aby vlastně mučili lidi nebo aby zefektivňovali mučení lidí, vězňů, výslechovou praxi, takzvané bezdotekové mučení, nebo třeba i to bylo spojováno s brainwashingem. A v době studené války byly, byl, taky, byl taky velký odpor hodně taky na straně studentů, aby právě studená válka přestala, aby přestalo to napětí, aby neexistovalo nic, co a, vlastně podporuje válečné úsilí. A někteří ti studenti hodně militantní, vlastně paradoxně, kteří bojovali proti násilí, tak byli hodně militantní, tak třeba šikanovali některé ty výzkumníky a jejich rodiny. A pokud se na nás dívají nějací Slováci, tak a, jednou z vůči osobností téhle doby byl John Peter Zubek, původem slovenský nebo slovenský rodák, a, který potom působil v Americe a vlastně ten tragicky zahynul v téhle době tady těchto odbojů proti těm výzkumům. Takže z jeho smrti vlastně skončila i ta doba výzkumu senzorické deprivace právě proto, jaká nevraživost vůči těm výzkumům existovala kvůli domnělému spojení s armádou. Nemusíme si nic nalhávat, armádní praxe vždycky měla své speciální zdroje, praktiky a techniky, ať už se bavíme o nějakých východních státech, jako bude Rusko, Čína, Severní Korea, ale klidně taky. Irsko a Spojené státy americké. Je to je to úplně jedno, kde na světě. Vždycky se hledaly cesty, jak třeba zefektivnit výslechovou praxi a nemuseli proto nutně sloužit ti akademičtí výzkumníci. Nicméně byli tady, bylo, bylo tady tohle spojení, které ty výzkumy senzorické deprivace ukončilo. Já o těch vojenských výzkumech v téhle oblasti nebudu říkat vůbec nic, protože to je vždycky tajné, je to nedohledatelné. Já sám jsem jednou do, jednu dobu před pár lety uh, chvíli komunikoval s armádou, jestli bychom mohli třeba nějak způsobem propojit výzkum terapie tmou pobytu ve tmě pro jejich potřeby a bylo mi hned na začátku, a nakonec to nedopadlo, ale bylo mi hned na začátku sděleno, že žádná část toho výzkumu nesmí být nikdy žádným způsobem publikována. Takže o tom já tady mluvit nebudu a podržím se dál právě té akademické linie. Máme tady ukončení doby senzorické deprivace právě pro ta negativní spojení. A ta negativní spojení existují v podstatě i do dnešní doby. Když se podíváte na tady tenhle obrázek, který je datovaný do roku 2004, věznice Abu Ghraib, kdy irácký zajatec vlastně má na hlavě nějakou. Kapuci, jo, nějakou, ta, má látku, díky které nevidí, možná se můj díky ní hůř dýchá, to nevím, ale hlavně vlastně nevidí ten prostor kolem sebe. Tady se můžeme jenom domnívat, já znám jenom tu fotografii, asi byl dán do prostoru, kdy už neviděl, takže on vlastně neví, v jakém je prostoru. Stojí na nějakých vratkých, asi pravděpodobně i vratkých bednách a má nejspíš představu, že když nebude stát v klidu, tak z nich může spadnout, nebo když se bude pokusí z nich slést, tak možná se zraní, možná neví, v jaké je výšce a tak dále. A taky je přivázaný ještě zakotník nějakým řetězem, aby se o to opravdu nepokusil nějak od toho odejít. A, tohle je vlastně spojováno s tou výslechovou praxí, s tou senzorickou deprivací, ale když se nad tím člověk zamyslí, tak to, co je tam uh, ta senzorická deprivace, tak je pouze ta černá látka na hlavě. A to všechno ostatní je mnohem větší mučení. To, že třeba několik hodin musíte stát bez odpočinku v nějaké pozici, že se pravděpodobně bojíte o svůj život, nevíte, co se s vámi stane. A ta senzorická deprivace je tam vlastně, mi, tam hraje minimální, nebo minimální, roli. Nehraje tak velkou roli, ale zesiluje efekty té výslechové praxe. A jenom tím chci ilustrovat, ne, že to, o čem tady dnes budu mluvit, a ty výzkumy, které děláme, že by jakkoliv s tímhle souvisely, ale, ale to je vlastně i ten důvod toho, ten, proč ty výzkumy byly spojovány v těch 60. a 70. letech a že ještě v roce 2004 můžeme vidět na fotce, že senzorická deprivace je způsob, jak zefektivnit uh, některé naše vnitřní procesy. Jo? Tady konkrétně vlastně vnímání Závažnosti té situace. A tady to vidíme v tom negativním slova smyslu. A my se potom dostaneme k tomu, jak to vlastně můžeme vnímat a využít v tom pozitivním slova smyslu, v tom růstovém, terapeutickém, v tom, co nám pomáhá, tehdy, když to je dobrovolné. Tady se zjevně nejedná o vůbec nic dobrovolného z hlediska toho zajatce. Hmm. Tak, teď bych se posunul k tomu, že poprosím o vypnutí té prezentace, že se dostaneme už k takzvané technice omezené zevní stimulace nebo snížené zevní stimulace. Pokud jste to ještě neslyšeli, tak vám asi nepřijde nic moc vzdálenějšího k terapii tmou, než ten podivný název, který jsem vám řekl. To je doslovný název z anglického originálu Restricted Environmental Stimulation kdy vlastně profesor Peter Sutfeld, já, já teď to jméno říkám, protože to je důležitý člověk, je ještě stále žijící a je to největší osobnost téhle oblasti, tak jak jsem zmiňoval Johna Petera Zubka se senzorickou deprivací, tak tohle je člověk, který vlastně vytvořil tuhle novou terminologii a tohle nové výzkumné odvětví, které vlastně navázalo na ty zaniklé výzkumy senzorické deprivace a opět směřovalo dále směrem k tomu terapeutickému, k tomu růstovému a prospěšnému. A to je to, kam řadíme terapii tmou. Ale tahle omezená zevní stimulace má dvě základní podoby, byly tři, ale ta jedna už se nepoužívá. A ta první, která ještě není terapie tmou, tu vám stejně chci ukázat, protože si myslím, že je zajímavá, že by mohla být zajímavá i pro mnohé z vás, zvlášť pokud žijete v nějakém větším městě jako je třeba Praha nebo Brno <laughs> v České republice, nebo u nějakého lepšího wellness hotelu, Uh, nebo třeba u Českého těšína, nebo Polského těšína, nebo v Ostravě, kde teď zařizujeme jedno floatingové zařízení. Tak právě jedna ta část je takzvaný floating. A úplně v těch počátcích je to něco, co vypadalo takhle: taková v podstatě jakoby rakev železná. Uh, je to takhle robustní konstrukce proto, aby právě stínila světlo, aby taky odhlučňovala a proto, protože uvnitř je mnoho set kilo velmi hustého roztoku. Zhruba asi tak hustého a slaného, jako, jako je Mrtvé moře. A v Mrtvé moři mnoho, má, asi málo kdo z nás byl, nicméně možná máme taky představu, že když si tam člověk třeba lehne na záda, tak vlastně plove, vznáší se na tom povrchu, aniž by vydával jakékoliv úsilí. A ten rostok, který má mnoho set kilo, tak je vlastně uzavřený tady v tomhle prvním takzvaném tanku v té nádobě na ten floatingový rostok, kde si člověk vleze, zavře se a může relaxovat, odpočívat po půl hodiny, hodin, hodinu, hodinu a půl, dvě hodiny, jak je mu libo, nebo kolik mu finanční situace dovolí. Tenhle první floatingový tank vynalezl John Lilly a nazýval ho Samadhi float tank. I protože tam lidi třeba často v těch původních dobách se snaží třeba meditovat a dosahovat nějakých změněných stavů vědomí. Někdy teda ve spojení s nějakými drogami. O tom se opět my bavit nebudeme a ani na to teďka v nové době výzkum neděláme. Tady vidíte i v, domácí, v domácích podmínkách, že jste si mohli zvolit, jestli budete spát na posteli nebo, nebo v tom floatingovém tanku. To není úplně vtip, ono se opravdu dá spát v těch podmínkách. Mně se to teda zatím ještě nepodařilo. Nicméně ten rostok je hustý, vy když si lehnete do něj na záda, tak nemusíte vykonávat žádné úsilí, abyste vlastně leželi v té horizontální poloze a abyste mohli usnout, abyste se uvolnili a člověk se nestane se, že by se náhodou přetočila a vdechl ten rostok. Ono to není vlastně tak snadné. Tady vidíte už konkrétní fotku, jak to vypadá a je to už tedy v novém už takzvaném vajíčku. Jo, my tomu říkáme, že to je takové vajíčko česky, než bychom říkali, že to je tank na ten floatingový rostok. To, co ono to možná není úplně dobře vidět s rozlišením, ono to má výko, které se potom překlopí a vlastně opět ta osoba je, pokud si nenechá rozsvícená světla, může, ale tak je v naprosté tmě a taky v poměrně uh, slušném tichu. Takže, pardon. Takže takhle vypadá to modernější provedení toho floatingu, se kterým se můžeme setkat i v České republice, rozšířenější, ale třeba v Polsku, v Maďarsku, v Itálii a v západních státech. Takhle může vypadat i floatingová místnost, že do ní úplně komfortně můžete vejít. Vždycky ten rostok, co tam vidíte, to má hloubku nějakých asi 30 cm. To ono to úplně stačí, protože člověk je ponořený jak jste viděli, tady, tady uvidíme další obrázek, kde je i pro párový floating, tak člověk je, je asi dvěma třetinami, třema čtvrtinami těla ponořený a částečně nad hladinou, takže opravdu stačí málo. Tak to jsem trochu předběhl. K tomu floatingu možná ještě řeknu tolik, že. Je to podobná technika terapii tmou právě v tom, že dochází k redukci smyslových podnětů. Pokud vlastně chcete, tak tam jste v úplné tmě. Ideálně je to i v takovém odstíněném prostředí, že tam jste v úplném tichu, ale taky vám třeba je to komerční služba, takže vám dovolí si tam třeba pustit nějakou relaxační hudbu, nějaké zvuky velryb nebo většinou, co tam je natočené. Aby když tam člověk si zaplatí a stráví těch 45-60 minut, což taky cenově ale jak vidíte, to zařízení, on to zařízení, uh, já tam pustím ještě tu, ten předchozí slide, už tohle zařízení, nebo zvlášť tohle, to není levná záležitost. To se bavíme o cenách mezi půl milionem a jedním milionem korun. Pro instalaci tohoto zařízení má to taky velké provozní náklady, tak, takže si za tu hodinu třeba zaplatíte klidně 800 korun i tisíc korun za hodinu takové relaxace. A ta relaxace je opravdu hluboká, pokud člověk vyloženě nemá problémy s klaustrofobí, uh, tak si vlastně v tom rostoku velmi příjemně odpočine. Rostok má téměř teplotu lidské pokožky, i vzduch, který tam je tak je vyhřívaný. To znamená, že člověk se v tom optimálním případě dostane do velmi dobrého teplotního komfortu ne, že by na něj nepůsobila gravitace, ale v těch podmínkách, v té gravitaci, ve které fungujeme, tak je vlastně úplně minimalizována, protože se naprosto nejrovnoměrněji, jak je to jenom možné, rozptýlí vlastně tlak těla, váha těla do toho roztoku a, a, hodně to vlastně samo o sobě podporuje relaxační odezvu organismu. A v té hluboké relaxaci, nebo hlubší než je běžné, potom člověk i třeba přestane vnímat úplně rozhraní vody, vzduchu, přestane vnímat jakékoliv pocity na svém těle. Jo, netlačí mě žádné oblečení, do toho člověk chodí nahý, do toho floatingu, takže se dostane do uvolnění, které úplně běžně není možné a má to potom prospěšné efekty třeba pro náš kosterní systém, pro regeneraci svalů, i pro nějaký stres management, zvládání stresu. Uh, um, zkoumají se i efekty na nějaké úzkostné potíže, depresivní potíže. A, a co bylo tedy prokázáno? Takže zejména má Floating vliv na autonomní nervový systém. To je ta. Uh, vůlí neřízená část našeho nervového systému, která souvisí s naší homeostázou, s tím, jestli jsme aktivní nebo uvolnění, jestli nám buší srdce rychle, pomalu, uh, jestli jsme v napětí, v úzkosti, anebo jsme uvolnění. A právě tenhle autonomní nervový systém to reguluje. Ho to, vlastně ho to vyrovnává. Takže to je velký benefit toho floatingu. Zase ale člověk musí chodit častěji, jedna procedura nic nez, nezmění a chce to chodit opakovaně, takže opakovaně absolvovat třeba ty hodinové procedury a vlastně to není vůbec levná záležitost. No a druhá, druhá větev tady v téhle omezené zevní stimulaci, která je víc tou naší terapií tmou, tak uh, je vlastně to, k čemu se teď dostáváme. Na obrázku vidíte laboratoř právě už zmíněného Petra Sutfelda. Nejenom, že ta fotka je barevná, ale je vlastně ještě komfortnější než ta předchozí laboratoř, ta, ta černobílá, co jste viděli. Tady už je nějaké křeslo, nějaká lenožka pohodlná pro toho jedince, protože pokud v tom prostoru té tmy a ticha a sociální izolace zůstává jeden, dva nebo i více dnů, tak člověk nechce třeba opravdu celou dobu jenom ležet nebo nějak nepohodlně sedět na posteli, protože v té místnosti jinak není moc co dělat. A možná můžete si dát pár dřepů, kliků na zemi, nebo zacvičit jogu, ale někdy si jste člověk i komfortně sednout. Takže tady opět se jako zvedá ta míra komfortu, aby člověk nebyl rozpilovaný okolím, ale zároveň, aby mu nebylo v tom prostoru nepříjemně. A uh, Tak já si to tady doběhnu. A on teda při té příležitosti ukážu už toho, profesora Sutfelda, takhle vypadá fešák ještě tedy asi před minimálně nějakými 15-20 lety, je mu že teďka nějakých 85 let. Když se pochlubím, měl jsem to štěstí se s ním v roce 2015 setkat právě na konferenci v Americe, právě na konferenci, která byla věnována tomu floatingu, té technice, o které jsem mluvil předtím, ale s tím, že profesor Sutfeld byl rád, když zjistil, že se tomu tématu vlastně jeho, tomu tomu Chamberestu, té laboratoři, co jste viděli před chvílí, že se tomu výzkumně věnují v našich podmínkách. Tak mi na tu konferenci doporučil, abych kromě floatingu tedy řekl i něco právě o té naší terapii tmou. Takže tam jsme se taky setkali a tady víc vidíte, jak vypadá v dnešní době. No a taky už je to vlastně fotka stará 6 let. Ale ono naštěstí to bývá často tak, že u těch, u těch významných osobností, které mají nějaký drive, elán do života, a hodně toho dokázali, tak mají taky prostě tuší kořínek. Takže i když už se třeba blíží na nějakých 90 let, tak ještě pořád, ještě pořád funguje. Tak a já už bych se teď uh, dostal k základním efektům toho, co bylo vyskoumáno ještě právě v jeho době, kdy on uh, na přelomu 70. a 80. let 20. století právě zavedl tu novou terminologii omezené zevní stimulace a zkoumal to, co, to, co se nejvíc blíží tomu, co my známe jako terapii tmou. Přemýšlím ale, jestli nedáme už teď nějakou pauzu, jestli těch informací není moc, kolik můžeme. Já to jen uvedu, my se teď dáme krátkou pauzičku s tím, že bychom si. Sešli zase zpátky za 10 minut a budeme povídat dál, ať můžete strávit to, co jste zatím slyšeli, a my si můžeme připravit na další povídání. Tak zatím nasledanou, uvidíme se za chviličku.